policie České republiky, zajete výkonnosti! Kdyby taky nevočila z toho řeka. Jo. Drží ho. Seznámení s plemeny, ukázka výcviku štěňat i dospělých psů, anebo uplatnění služebních plemen v praxi. To je jen část programu, který si pro veřejnost připravil Kynologický klub Velké Pavlovice. Odpoledne s názvem Děti a psi bylo tedy určeno zejména tomu mladšímu publiku. V našem programu jste mohli vidět ukázky ras psů, ukázky, jak se chovat ke psům, to na děti, aby nedošlo k nějakému úrazu. Byly tady ukázky obrany, ukázky poslušnosti, jak u štěňátek od těch 6měsíční až do toho jednoho roku a starší a potom ty dospělé, kteří mají už výkonnostní zkoušky. A byly tady ukázky tak samozřejmě policie České republiky, vězeňské služby a realizační projekt byl tady zpracován vlastně na ukázku takzvané výtržnosti v restauraci, kterou měli kidovat vlastně tady ti pejsci. Tak ta akce je určená pro děti a nejen pro děti, ale i u příznivce kynologie a je to vlastně z toho důvodu, aby se zapojili do toho dění s těma zvířátkama. Získáváme tady vlastně z těch mladých dětí, co jsou 15 letí, potom později zkušené psovody, kteří už vědí, jakého pejska si vzít, jaký se ty cviky provádějí, aby když ten cvik udělá špatně, jo, tak aby vlastně to příště se toho vyvaroval. Tak nevím, jestli se mu ten útěk vyplatil. Věřte, že ve skutečnosti by se takto neusmíval. Lejete si na zem! Out! Out! Kdo se do programu zapojili? Byli to pouze členové kynologického klubu? Byli to členové kynologického klubu, samozřejmě to byli rodinní příslušníci, samozřejmě i město nám pomohlo tady s přípravou, to znamená to posečení toho areálu a tak dále. Máme to už třetí ročník, jo, vlastně od té doby, co jsme tady spravili, tady ten areál rekonstruovali, tak už je to třetí ročník. My jsme tady kromě pejsku viděli ukázku sokolnictví, kdo program předváděl, kdo se na něm podílel. Tak vlastně podílel se na to Brno, je to vlastně skupina, která střeží letiště a vlastně by tam nebyly ti holubě takové, aby nedošlo k havárii letadel. Atraktivní program a po něm následující hry společně s kynologickým klubem připravilo Ekocentrum Trkmanka. Podílel se tím, že nám vypomáhalo vlastně se zásobováním, tady za chvíličku budou následovat hry pro děti, jo, samozřejmě až děti udělají tady ty hry všechny, tak dostanou za to špekáček, jo, nějaký cukrovinky, chleba a budou si moct opít na ohníčku v pekáček. Ruce dolů. A bude jaký doprovod. A jdeme, jdeš se mnou. Nejdu! Nejdu! A zadržíme výborně. Pořád. To bylo napsané na figuránka. Ukázky a pejsci líbily. Odměňte je potleskem, prosím.